Prosím tě. Já se neoblečuju. Ale kam teda jedeme? Nevím, ještě mi to nebo přesně volkadle. Tam? Kopidlo, les, směr lednice, u konce lesa, 500 metrů od konce, kousek cca 1 km od silnice, znovu tady čeká u silnice, u odbočky do lesa. To znamená, to volá. Kterou cestou pojedeme? Čau Milo. Na kopidlo jedeme? Jo, super. Je nás dost, když tak se můžeš přijet a vzít po případě druhou cisternu. To by chtělo. Počkej, ještě jeden. Jo. Nevím, hele, ještě mi neupřesňoval, nevím, když tak ti zavolám, jo? Dobrý. BB 370, dám zprávu s tím. Čau. Jeď. 371, přijet. 371, vycházející kouř z lesa mezi Kopidlem a lesnicema. Na té hlavní silnici asi 500 metrů před koncem lesa ve směru z Kopidla na lednici čeká odnamovatel motorkář. Ukáže vám tyto události. Auta s náma. Plasy jsou tam ještě, cisterna velká. Plasy velká, jo. Jo. Já už to vidět, tam. Thank you.
Počkej tady na plasy. Tady budete mít jenom hodná skutí, jo? FM 100, 37.1, zůstal tady jeden z motorkářů, on dojí nás tady na místě přijde. To rozumím všim. Je daleko všude voda, ty králo. Vidíme, jak to bude velký. Pomalu tam letíme. Teď se nejde
vypadá blbě. No to je turbo, ne? To se nás potřeba zpomenout. Dáš jeden to nějak doledit. Jo. Jede sem od nás auto z Kralovic taky? Ještě ne, uvidíme, jak to bude vypadat. Už tak míle v Kralovicí. Nebo někde je poblíž, takže když tak dojde. A už jsme jednou byli, ne, tenkrát? Už jsme byli vejš, ne? Já nevím, že tady taky někde to bude doprava, jsme jeli na tý Ypsilonce. Že neví, jaká cesta to je. Neví, která je ta cesta, že se tam měl podívat, že neví, jestli doleva nebo doprava, víš. Dobrý, ale tak tady je pomalu, jo. Zavřete si okýnka tucí. Jsou za náma klasky? Jsou za náma. Pak je tenhle, tohle. To odnese. Ale počkej. No, můžeš, pomalu. Počkej, počkej, pomalu. No, jeď. To jsme rozbili. Je dobrý. Krásně se sundáme větvičky potom. Dobrý, stoj, Karle, dal se vysílat. Zdaj takhle, co budeš moc a pak stoj. No končím asi. Dobrý, stoj, Karle.
Bebemstole máme požár, hlabanky, porostu nižšího, kopidlo směrem na letnice přijím. Rozumím, mezi letnicí a kopidlem, je tam nějaká kontaktní osoba, nebo to uvidíme? Požáry vidět z dálky, kontaktní osoba už tam asi nebude, navíc jsou už dvě naše jednotky. Každopádně je to kopidla směrem na lednice, asi půl kilometru před koncem lesa, odbočka vpravo. A kdyby problém to najít, tak vám pošlu spojku na tu hlavní příjem. Rozumím, konec, vyjíždíme. PPM 100, zde PPS 372 příjem. 72, že jsi si rozuměl zprávy pro kozojedy, tak vyjeď taky na místo příjem. Jdu dolů, jo?